Všichni děkujeme moc, díky mu za slovo. My jsme na vás ve finále dva a to ne proto, aby se to měli jednodušší, ale proto, aby jsme vám dokázali poskytnout na stejnou problematiku víc úhlu pohledu. A naším tématem teda je marketplaces. A nejprve já udělám takový biznisový úvod, kde budu vyprávět o tom, jakým způsobem mají marketplaces vliv na český e-commerce. Pokusím se zhodnotit současnou situaci, jak se to vyvine do budoucna. A odhadnu, jak si myslím, že to dopadne v nějakých několika letech z pohledu působení marketplaces na českém trhu. A na mě naváže kolega Marek Vít, který je product owner na jednom z největších českých projektů transformace firmy do e-commerce business modelu. A řekne velmi detailně, jaký jsou různý typy marketplaces, jakým problematikám čelím firmy, které se převádí do marketplace business modelu, co to vlastně pro takovou firmu znamená a jakým problémům ty vývojáři čelí, když vlastně na takovýhle projektu působí. Takže pojďme rovnou na to. Jestli mačkám správný tlačítko, tak se přeskočím. OK. Něco stručně řeknu i o nás. My jsme z firmy Magexo a jsme taková středně velká vývojářská agentura sídící v Praze, ale primárně jsme remote. Je nás kolem 60, máme asi 80 milionový obrat. A naší misí, což je z mého pohledu hrozně důležitá věc, je, že se snažíme našim zákazníkům pomoct expandovat a radikálně růst. Mezi naše klienty jsou Drmax, Jim Beam, Kofola a spousta dalších e-commerce firm. A děláme primárně vývoj Magenta, současně Shopify. Specializujeme se na transformaci firm do marketplace business modelu, což je to, co budeme probírat právě dneska. Máme vlastní headlessový PVA framework, který je postavený na Vue, Vite a podobných věcičkách, taky zajímavý, a děláme nějaký custom development. Tak to jen tak stručně, odkud nějakým způsobem pocházíme. A pojďme teda rovnou na to téma marketplaces. Jakým způsobem marketplaces působí na český trh? Pokusím se to nějak zhodnotit. Z mýho pohledu jsme ve velmi rané fázi marketplace u nás. Globálně asi polovina veškerého zboží proudí přes marketplace firmy typu Amazon, eBay a podobně. A u nás je to zásadně mnohem míň. Jo. Ten trend bude pokračovat a bude rostoucí přes ty jednotlivé marketplaces. Z mýho pohledu největší boom, respektive největší shift do marketplaces udělalo Allegro, který přineslo na český trh přibližně 300 milionů dalších produktů, které tady jako nabízejí, primárně z Polska. A to za velmi cenově atraktivních pobídek. Je to jako velmi jako dobře jako cenově jako nastavený. Někdo tomu říká takový jako polský blešák, ale tím, jak pojmuli MOL, tak to skutečně nějakým způsobem má na český e-commerce vliv. A primárně to má takový vliv, že to otevřelo cestu k boji s Alzou, která díky svojímu brandu, díky svojí excelentní logistice a důvěryhodnosti na tom českém trhu má vynikající jako postavení. A mezi těma dvouma firmama začíná nějaký boj o toho jako českého jako zákazníka. Jo? A tohle to otvírá nějaké jako nové konsekvence, které tady doteďka nebyly. Zajímavý vliv to má i na Heuréku, velmi známou, kdy to byl čistý cenový porovnávač zboží, tak jak jste byli dřív zvyklí, ale už velmi dlouho a intenzivně se sama jako firma shiftuje do čistého marketplace modelu a snaží se stát klasickým jako obecným jako marketplacem, podobně jako býval MOL a tak. Má jeden zásadní problém a díky tomu, že jsou vlastně i cenový porovnávač, tak jiný firmy, které jsou taky marketplacem, tak s nima nechtějí spolupracovat. Typicky Drmax a podobně jako další firmy. A vědí proč. Mají k tomu vlastně samozřejmě svý důvody. Jo? Je to primárně z pohledu dat. Okomentovat můžu taky Kaufland, který jsem jako marketingově vstoupil na český trh z Německa, s velkou pompou, bych tak jako řekl, ale z mýho pohledu se nedokázali ošefovat a zajistit kontrolní mechanismy všech těch svých jako sellerů, těch 3P produktů, takže tam měli problémy, typu, že tam prodávají fejkový AirPody, přeprodávači z AliExpressu, podobné věci, neudělali si tím nějaký jako zásadní jako nějaký zásadní jako jméno. A to je klíč, když provozujete marketplace. Mít správně nastavený kontrolní mechanismy těch sellerů, co se tam prodává, jak se to dodává, jak se komunikuje s těma klientama a podobně. A tohle se jim moc nepovedlo, mají tam dost co ještě nějakým způsobem jako dohánět. Zajímavou sexy jsou taky specializovaný B2B marketplaces. Mám tam zmíněný Konrad Elektro, který shiftuje do celé Evropy velmi dobře, anebo takový Suplo, kde
pro hotely, restaurace, kavárny. Kofola má vlastně B2B jako řešení, kde můžete nakupovat spousta zboží. A to je velmi zajímavý segment, který bude růst. Takže krom těch obecných marketplaces tady uvidíme spoustu jako dalších specializovaných B2B marketplaces, kde budete moct nakupovat v tom svém jako vlastním jako segmentu. Jo, a tam je jako veliký potenciál ještě. Do toho zmíním třeba, že Trendyol, který tamhle máte uvedený, to je turecký marketplace, který vlastní Alibaba, bude vstupovat na český a slovenský trh během prvního kvartálu tohoto roku. Uvidíme, co to udělá, je to obrovitánský jako marketplace. Podobně jako Allegro, který teďka působí v Čechách, bude během prvního kvartálu spouštět i Allegro na Slovensku. Takže to nějaký jako ovlivní jako slovenský jako marketplace. A ještě zmíním firmy jako ten Douglas, Lutz, Decathlon a spousta jiných podobných, který provozují marketplaces především na západě, ve svých domovských zemích a v ostatních zemích jako v Evropě. A u nás ho mají buď spuštěný velmi omezeně, anebo se na to chystají. Tam jim to funguje velmi dobře. A u nás zatím marketplace modely vůbec nemá jako spuštění, ale chystají to a jednoznačně se to v budoucnu stane. Takže uvidíme, jak všechny tyhle věci potom marketplace českou e-commerce scénu posunou. Ale jsem si jistý, že nějak. Co to bude znamenat v budoucnu? Bude to znamenat, že ten trend zvyšování podílů, kdy ty zboží a obraty a nakupování půjde přes právě marketplaces a lidi se na to budou zvykat. To znamená, ta důvěra v marketplace firmy bude stoupat díky customer experience, který tam ty lidi jako vlastně jako získají. Zvyknou si na to, tak jak to působí jako zahraničí. To znamená, ten zahraniční trend se bude postupně přelejvat k nám. Už nebudete vždycky za tu speciálku a půjdete na ten obchod, kde jste zvyklí, kdy už to máte najetý, kdy víte, kde mají ten box, kdy už prostě tam máte účty, kupujete to narychlo. A lidi se na to budou nějakým způsobem vznikat. Ještě více otevře ten zahraniční cross-border commerce, kdy to bude proudit ať už od nás do Rumunska a podobně, anebo směrem k nám. Ty jednotlivé firmy budou silně budovat o retenci zákazníků, protože to, co oni chtějí. Oni potřebují ty lidi, kteří si u vás zvyknou nakupovat a budou tam nakupovat furt, protože to pro ty lidi jako jednoduchý. Takže lidi pořád budou, ty e-commerce firmy budou pořád bojovat u toho svého zákazníka, který tam nakupuje dlouhodobě. Myslím si, že proběhne nějaká další konsolidace na tom trhu z pohledu jako menších e-commerce firm. A u určitého segmentu e-commerce proběhne nějaká jako závislost na těch jako marketplaces. To znamená firmy, které mají desítky milionů obraty nebo jednotky milionů obraty, tak ve finále se může stát, že budou silně závislí na těch jako marketplace firmách. Protože ty lidi prostě budou nakupovat přes tamto. A co je jako jednoznačná věc, je, že díky tomu vlivu marketplace, tak vznikne další zásadní tlak na marži u toho konkrétního zboží. Takže ty firmy v e-commerce to budou mít ještě těžší, než to mají v podstatě, dá se říct, jako teď. Jak to za pár let dopadne? Moje predikce je taková, že per každý biznisový stream, přes každou biznisovou vertikálu na tom trhu, ať už to je sport, fashion, potraviny a další jako různý segmenty, tak bude jeden marketplace vítěz, který bude dominovat na tom trhu. A tam bude většina těch lidí v tomhle segmentu jako nakupovat. Krom těch obecných marketplace, kde jste zvyklí si jako nějakým způsobem jako nakupovat všechno. Takže já vnímám to, že marketplaces jsou na nějakém jako vrcholu digitální transformace firmy z pohledu e-commerce obchodování, no, kde personalizace a CRM a automatizace jsou prostě někde jako ve středu. A ty firmy, ty vyspělé firmy, přechází právě jako na ten marketplace model právě proto, že tím dokážou silně škálovat svůj biznis. Protože když se transformujete jako firma do nějakého jako marketplaceu, tak tam můžete najednou z 10 násobit svou jako nabídku, kterou máte jako na webu, a z 5 násobit svůj obrat a podobné věci, a tím si ten biznis nějakým způsobem jako naškálujete. Na druhou stranu, to znamená, že můžete silně transformovat svý jako core e-commerce procesy a problémy, které vlastně jako řešíte. Je to úplně jako shift vlastně jako v té firmě. Ale za náma chodí firmy, velmi jako vyspělé firmy, e-commerce vyspělé firmy, který tohle téma nějakým způsobem chtějí řešit. To je za mě z pohledu komentů marketplace asi všechno. Teď asi pozvu kolegu Marka. A jelikož jsme agentura, která má rozjetý 4 takovýhle projekty na 3 různých technologiích, tak Marek, který tohle řeší na tom jednom projektu, vám může říct mnohem větší jako detail, co to vlastně pro tu firmu znamená. Tady to přepínáš. Tady?
Jedním z toho. Ne. Jedním z toho, dobře. Moc krát děkuji za uvedení. Jsem přemýšlel, jak začít. A já možná budu pokračovat v tom děkování. Děkuji Kubovi Macurovi, že nás sem pozval. Děkuji za vřelý přijetí tady v Impact Hubu v Ostravě. Je tady moc hezky. A trošku se představím. Já jsem product owner v Magixu. Mám malinko přesah do backendu, protože jsem začínal jako backendový vývojář. Pak jsem dělal chvíli analýzu a pak se ze mě stal produkťák. A úplně maximální challenge product owner na marketplaceu, protože marketplace je prostě jízda. To se jako jinak říct nedá. Tak, já jsem taky zjistil, nebo jsem se dozvěděl, že tohle z toho, a ono to vychází tech meetup, to znamená, většina z vás tady je spíš jako technicky zaměřených, byť já to beru víceméně z produktového pohledu, protože jsem produkťák, ale připravil jsem si pro vás nějaký perličky z natáčení, z implementace. Určitě věřím tomu, že si z toho odnesete svoje, zkuste si z toho vyzobat to, co potřebujete, protože já vás provedu tím, jako, jak ten marketplace vůbec se staví. To je... Ne? Tady? Tak, jak se staví marketplace? A provedu vás jednotlivýma krokama. Jo? To znamená, jak nad tím uvažovat, na co je potřeba dbát a tak dále. Tak. První a klíčový rozhodnutí je, jak vlastně jaký model pro ten marketplace zvolím, protože když už teda se rozhodnu dělat marketplace, tak mám několik možností. Buď se stát pure marketplacem, což znamená, mám nějaký e-shop a tam pozvu spoustu prodejců. A ty prodejci prodávají, já jim poskytuju hřiště, to znamená, já jako operátor ti poskytnu prostor pro prodej tvého zboží a mám z toho samozřejmě nějakou marži, ale o zbytek se staráš ty. Výborná věc, je to poměrně jednoduchý, akorát se staráte o tu platformu a můžete vydělávat jak na marži těch produktů, tak můžete prodávat marketing, personalizaci a podobné věci. A současně vy tím získáváte i nějaký data zpátky. Nebo už máte nějaký zavedený e-shop a chcete tam přizvat ještě další prodejce, abyste zvýšili ten váš sortiment o nějakých, řekněme, stovky, tisíc produktů, itemů, SKUček. Tak, to znamená, tady prakticky platí to samý, prodávám zboží partnerů, ale současně prodávám i svůj sortiment. Tohle už je náročnější, protože já potom, a to o tom budeme mluvit dál, musím nějakým způsobem tohle skonsolidovat třeba v košíku, musím to skonsolidovat v objednávkách, ve zpracování objednávek a tak dál. Dropship je trošku speciální, řekněme výhodný pro začátečníky, kteří nechtějí skladovat zboží. Nemají kapitál na to, aby to zboží nakoupili, aby ho mohli přeprodat. To znamená, oni prodávají něco, co ještě nemají. Jo? Mají nějakou smlouvu třeba s tím dodavatelem, mají výborně zmáknutou cenotvorbu, protože ta cenotvorba je jenom na nich. Oni prodávají zboží, prodají ho za něco, ale za nějakou domluvenou částku ho odkoupí od toho prodejce a ten prodejce buď to přebalí a pošle to rovnou zákazníkovi, ale s vaší značkou, anebo to pošle k vám na sklad. Vy to přebalíte a pod vaší značkou to posíláte zákazníkovi. A poslední, řekněme, asi nejsofistikovanější, ale nejnáročnější model je, pokud máte vlastní e-shop a chcete mít pod palcem prakticky všechno, co se toho týče, to znamená zákaznickou podporu, marketing, transakční komunikaci, reklamace, vratky, všechno je na vás, ale máte to plně pod kontrolou a řekněme, že si tím maximálně chráníte svůj brand, svoji značku. Protože nenecháváte nic na tom partnerovi, ten partner nebo prodejce, řekněme, tak se musí postarat jenom opravdu o tu logistiku. Tak, takže to je jako takový, řekněme, velice rychlý představení těch modelů, ze kterých si vybrat, a to je klíčový, protože o to se potom odvíjí to vaše další přemýšlení. Když už mám vybraný model, tak ještě potom taky je potřeba přemýšlet o tom, jak k tomu přistoupit, jaký přístup máme k dispozici, nebo co máme k dispozici. První z toho určitě je nějaký SASový řešení nebo nějaký krabice, který buď si někde zaplatím, je to webový řešení, kompletně si to všechno naklikám na webu, anebo si nainstaluju nějakou instanci na nějaký server, zase kompletně si to naklikám a je to hotový. Problém je ve chvíli, kdy už já mám nějaký e-shop. Já tam asi nepřeklopím všechny svůj e-shop. To znamená, to je spíš lepší pro někoho menšího anebo pro někoho, kdo začíná. Pak jsou nějaký moduly do existujících e-shopů, například do Magenta a podobně, kdy mám existující rozjetý e-shop, doinstaluju modul, všechno si doklikám, má to svý pro, má to i svý proti.
No a pak je poslední, samostatné platformy, Miracle například, velice známý, řekněme, rozšířený, někdo říká, že to je Mercedes mezi marketplace platformama. A je to nějaká platforma, která se zaměřuje jenom čistě na 3P, to znamená na prodej marketplaceu, na správu prodejců, na jejich objednávky, vratky a tak dále. A ideální řešení asi úplně neexistuje, samozřejmě záleží na vaší konkrétní situaci. Nicméně, kdybych já měl teď tady mluvit a budu mluvit dál o tom, jak teda o tom opravdu přemýšlet, o tom stavění, tak jsem vybral tu nejzajímavější variantu, to znamená One Creditor model, kdy tady všechno jde, řekněme, za mnou, já se starám úplně o všechno a vybírám se k tomu platformu, která je samostatná, příklad právě ten Miracle, a to jednak, protože má výborně zmáknutou spoustu procesů, které já bych musel nějak dlouhosáhle implementovat nebo se o ní nějak starat. A současně ale je zavedená a ty integrátoři, například, a teď mi vypadlo to jméno, Baselinker, jo, a teď jako spousta jiných, tak ho znají. To znamená, pro toho prodejce, který má zájem prodávat na vašem e-shopu, tak on se naintegruje na jednoho integrátora a ten ho potom rozdistribuje mezi různý platformy a ten prodejce potom dělá jednu integraci a může prodávat na třech, čtyřech e-shopech. A právě tyhle ty samostatné platformy jsou dobrý v tom, nebo jsou známí a tyhle ty integrátoři je mají zmáknutý, jsou na ně už napojení, což je fajn. To znamená, tady prakticky v tuhle chvíli dál budu mluvit spíš v tom kontextu tohle řešení One Creditor plus samostatná platforma. Tak, já jsem nechtěl překážet nad plátnem. Na co je teda potřeba myslet? Já si jenom tady... Nějak mi sychá v krku, asi tréma, se omlouvám. Tak, katalog. Tam je kouzelný slovíčko taxonomie. Já když jsem začínal, tak jsem si říkal, co to ta taxonomie vlastně je. On je to hrozně zákeřná věc. Jedná se o to, že vy musíte velice dobře přemýšlet o tom, jak nastavíte kategorie a atributy pro ty partnery. Jo, ideálně samozřejmě mít jeden kategorii strom a atributy pro ty partnery všechny stejně, ale ideálně tak, že ten produkt, potom ten partner listuje do jedné konkrétní kategorie. To znamená, že vy opravdu to musíte velice dobře udělat. Problém to je třeba ve chvíli, kdy už máte existující e-shop, máte tam nějak kategorii strom nastavený a ještě k tomu ono se vám, řekněme, v průběhu celého vašeho života toho e-shopu ten kategorii strom různě měnil, narůstal, stal se z toho slušný chaos. A když tohle máte třeba ještě ve dvou, ve třech zemích, tak je to ještě o to větší halus. A teď musíte přijít a říct, milej partnere, prodejče, tadyhle do té kategorie ty budeš listovat, protože to potom chcete promítnout třeba i do všech zemí. To znamená, vy musíte velice dobře nastavit kategorii strom pro tyhle ty prodejce, pro to marketplace zboží. A stejně tak je to i s těma atributama. Abyste jednou byli schopní tohle sjednotit s tím, co už máte, co už třeba jako existující e-shop provozujete. To znamená, abyste vy ty e-shop váš jednou mohli překlopit na ten samý kategorii strom, který máte pro ten marketplace. Tak, listing. Jedna věc je, kam ten prodejce bude listovat to zboží. Bude ho listovat k vám do e-shopu, do nějaký marketplace platformy, anebo máte nějaký PIM, který spravuje. A druhá věc je vůbec, co ten partner bude listovat? Partner bude listovat produkt a nabídku. To je trošku jiný mindset, než možná jako máte ve chvíli, kdy provozujete nějaký e-shop. Když máte e-shop, tak máte produkt, k tomu máte cenu, k tomu máte skladovou zásobu, tečka. Ale tady je to tak, že máte produkt, což je znamená, je to fyzická věc, která má vlastní nějaký atributy, to znamená vlastnosti, a pak máte nabídku. A vy máte několik prodejců, kteří prodávají úplně stejný produkt. To znamená, vy ten produkt máte zalistovaný pouze jednou a každý prodejce vám k tomu produktu dává nabídku. To znamená, že řekne, mám toho tolik a prodávám to za tolik. A doručím vám to takovýmhle způsobem. A teď v tuto chvíli těch nabídek může být víc a vy musíte nějakým způsobem se rozhodnout, jestli budete na e-shopu prodávat pouze produkt s nejvýhodnější nabídkou, a nebo jestli po vzoru Amazonu budete prodávat produkt s nejvýhodnější nabídkou a vedle toho budete mít buybox s nabídkou ostatních partnerů, což ještě o tom budu mluvit.
A takže to je právě ta logika pro ten winning offer, která, řekněme, leží na těch bedrech vás jako operátora, který provozuje marketplace. Prezentace na webu. Máte zalistováno a potřebujete to prezentovat u vás na webu někde na e-shopu. Jenomže najednou vám narostl váš sortiment o další stovky tisíc SKUček, produktů a vy potřebujete dobře naškálovat search, potřebujete řešit filtrování, ideálně třeba nechat partnery, zákazníky, pardon, nechat zákazníky, ať si vyfiltrujou pouze váš sortiment, anebo ať si filtrujou sortiment váš plus ten marketplace. A další věc, co je potřeba ještě velice zvážit, je to filtrování v rámci těch atributů, který vy máte nějaký svoje a nějaký marketplace, ideálně teda spojený do jednoho. Takže to je trošku výzva. A jak jsem už o tom mluvil před chvílí na předchozím slajdu, tak je na vás to rozhodnutí, jestli budete promovat pouze jeden produkt od výherní nabídky, výherního prodejce, anebo jestli nabídnete výherního prodejce a vedle dáte nabídky ještě ostatních. Zase je to taková trošku kompetice, soutěž mezi těma prodejcema, protože oni samozřejmě si budou snažit dát tu nejvhodnější nabídku. A to znamená mít nejlepší hodnocení, dát třeba nejnižší cenu a tak dále. Takže vy tím pádem, pokud byste dali ten buybox, tak vyvíjíte i tlak na toho vašeho vlastně, nebo na ty prodejce, aby opravdu jste prodávali za co nejlevnější ceny. Košík. Když mluvíme o košíku, tak vy v ideálním případě, co jsem říkal, pan kreditor, máte existující e-shop a přidáváte tam další produkty třetí strany. A teď vy najednou tohle musíte tomu zákazníkovi v tom košíku nějak říct. To znamená, že vy mu řeknete, tady máš skupinu zboží, ta je moje, tady máš skupinu zboží, která je od tohohle konkrétního prodejce a tady máš skupinu zboží, která je od jiného prodejce. To znamená, že to musíte nějak v tom košíku tomu zákazníkovi rozdělit, dobře mu to komunikovat, protože my, zejména v Čechách, jsme zvyklí na to, že nám přijde jeden balík, vidíme všechno jenom jednou. A jak nám přijde domů tři balíky, nebo udělám jednu objednávku, přijde mi tři balíky, tak jsme z toho divoký. My tomu nerozumíme. To jako Češi na to nejsme moc zvyklí. Já neříkám, že jo, učíme se to teprve. Když to například vedle v Polsku, tam to běží a nikdo to neřeší. To prostě berou tak, jak to je, jak to funguje. To znamená, ta komunikace tomu zákazníkovi v tuhle chvíli je, řekněme, klíčová. Jo? Slevový akce. Slevový akce děláte na svoje zboží, ale na to partnerský. Na to dělat můžete ve chvíli, ten partner řekne, že na to dělá akci. To zase umě to rozdělit, umět to nějakým způsobem vykomunikovat. Cena za dopravu, to samý. Jo? Takže těch věcí je hrozně moc. A když jsme u té dopravy a platby, tak je tady ještě jedna věc, a to je, vy nabízíte zákazníkům nějaký set platebních metod, nějaký set dopravních metod. A ten e-shop to samozřejmě umí, protože e-shop, košík jako takovej, tohle má zmáklý a ví, že se vyberete jednu platební metodu, jednu delivery metodu, padne to vám to někam do nějakého systému a ten s tím pracuje. Jenomže v tuhle chvíli vy přidáváte další set dopravních metod a další set platebních metod pro každého partnera zvlášť. Takže už jenom z pohledu implementace je tohle obrovská výzva. Najednou vy do té jedné objednávky, který vlastně v mixovaném košíku říkáme nákup, vměstnáváte mnohem víc platebních a delivery metod a ten systém to neumí, on na to není připravený. Takže už jenom třeba i z tohohle pohledu je to hrozně zajímavý právě na implementaci. Protože vy nechcete omezit toho zákazníka, který je zvyklý na nějaký váš set. Abyste třeba řekli, já budu prodávat všechno a všechno se bude platit jenom online. Jo, jako je to hezký a ten zákazník je zvyklý, že já si nechám posílat na dobírku, já to budu platit u vás někde na kamenné pobočce a najednou vy mu to seberete, protože se stali marketplacem. Jo? To jako nelze. Nebo lze, ale je to hodně, hodně triky. Takže i tohle je potřeba brát potaz. No a když už vám ta objednávka padne do toho vašeho systému, tak ji musíte umět dobře zpracovat. To znamená, vy rozdělíte, řeknete, tohle je moje objednávka, tu já si zpracuju standardním způsobem a tady to jsou objednávky pro ty partnery a já je musím těm partnerům dát, předat nějakým způsobem a oni ví, vyřeší. A teď strašně moc záleží na tom, jaký model jste si zvolili. Jestli teda
vy těm partnerům jenom řeknete, milí partnere, tady máte objednávku, pošlete ji a my jsme ti, kdo budou posílat transakční komunikaci zákazníkovi o tom, že teda ano, dostanete tolik a tolik balíčků, udělali jste tuhle objednávku, takhle to, jo? A nebo jestli to necháte na těch partnerech. A stejně tak potom i fakturace, vratní procesy, všechno. Všechno souvisí tady s tím, jaký model jste si vybrali. Jestli to bude dělat vy a budete tím prakticky hájit a spravovat svoji značku a šířit svoji značku a upevňovat, anebo jestli to necháte na těch partnerech. Dá se, ale je potom potřeba velice dobře na ty partnery dbát, aby vám tu vaši značku nepoškodili. Jo, tím, že nebudou spolehliví, budou dodávat pozdě a tak dále, tak dále. Jo. Takže to je hrozně důležitý brát potaz. No a když už jsme to celý namysleli, máme namyšlený celý proces, zalistovali jsme zboží, vystavili jsme ho na web, dali jsme ho do košíku a koupili jsme ho. Hurá, máme namyšleno, můžeme začít implementovat. Tak nemůžem. Protože objeví se spousta dalších oddělení a různých lidí, kteří řeknou, hele, vy děláte marketplace? My o tom nic nevíme. A jak to bude vypadat jako s marketingem? Jak budeme dělat PPCčka na 3P? Jak budeme dělat placement v rámci kategorií? Jo, to je jako, nebo přijde obchod a řekne, vy vám budete ale kanibalizovat náš vlastní sortiment, co si o sobě myslíte, že jo, to neexistuje. Nebo přijde účtárna a řekne, OK, tak my tady máme platbu za jednu platbu, za kompletní mixovanou objednávku. Jak to budeme párovat ty platby? Když ve finále to není jedna objednávka, jo, to máte vaši objednávku, jeden z partner, druhý partner a teď abyste to zaplatili najednou, co s tím budeme dělat? Takže najednou se stane, že tady máte neskutečný penzum dalších lidí a otázek, který musíte pokrýt, pakliže řešíte, jako budu stavět marketplace. Jo? Na tohle je potřeba myslet. Je to jízda, je to hodně zajímavý, hrozně to baví. Tak, přejdem pomalu teda k té implementační části, takový ty jako perličky z toho natáčení. Jak napojit marketplace platformu na ten váš e-shop. Jsou dvě možnosti. První je samozřejmě využít nějaký existující konektor, anebo jenom vytahat, protože ta platforma má svoje APIčka už připravený a teď se bavím konkrétně o Miraclu, protože s Miraclem spolupracujeme. Ale myslím, že to říct můžu, že to není úplně nic špatného. Tady už budu konkrétnější a každý má svoje pro a proti. Jo. Vy můžete jako vývojáři si ten konektor stáhnout, začít ho používat a oni vám potom najednou změní PHPko, změní vám různý, v tom devsteku vám změní spoustu podmínek, anebo vám jenom povýší verzi toho konektoru a jste vedle, jo, a můžete začít s tou implementací znova. Anebo vám to úplně rozbijou. To znamená, tady je výhoda toho konektoru, že si můžete zafixovat opravdu ten devstek na jednu verzi konektoru a máte hotovo, ale zase je to black box. Vy nevidíte, co ten konektor všechno umí a hlavně, jak funguje uvnitř. A možná to jsou nové věci, které třeba ještě ten konektor ani nepokrývá. Takže je to takový triky. Nebo si vyzobu pouze APIčka, který potřebuju, protože ten konektor má vystavených spoustu věcí, které já ani nepotřebuju. Ale zase, jo, ty APIčka, když si vyzobu, tak právě k tomu potom musím řešit nějaký error handling, monitoring a tak dále, to, co třeba už ten konektor má nastavený. Takže to je třeba jako takový první na zvážení, když už budu vyvíjet a napojovat marketplace platformu na ten můj e-shop, jakým směrem teda to napojení jako půjde. Tak, u toho mapování už jsme byli. Teď jsem říkal, jednu kategorii nebo produkt od partnera listujete do jedné kategorie, aby to mělo hlavu a patu. Nemá smysl produkt od partnera listovat do X kategorií, ale vy na webu kolikrát nebo na tom vašem e-shopu máte jeden produkt a máte ho ve třech, ve čtyřech kategoriích, protože tam prostě patří. Protože najdete dudlík jak v dětské potřebě a najdete ho ještě tamhle a tamhle. Tak, to je trošku problém a vy potřebujete nějakým způsobem namapovat v rámci toho vašeho e-shopu a říct, produkt z této kategorie, Miraclí, nebo marketplaceový, potřebuju propsat do těchto konkrétních kategorií, které já vystavuju na tom webu. A aby to nebylo tak jednoduché, tak třeba v rámci Magenta, protože jsme firma Magento, pracujeme s Magentem, tak Magento má root kategorii, kterou prakticky úplně vanila Magento vystavuje na webu tak, jak je na tom e-shopu.
což kolikrát nevyhovuje, to znamená, my používáme ještě nástavbu, nějaký mapper, například megamenu nebo cokoliv jiného. Takže tam už je první vrstva toho mapování, kde já tu nabídku, kterou vidím na webu, tak vlastně mám přes tohle mapovátko namapovanou na ty kategorie v Magentu. A potom přichází ta další ještě úroveň mapování, kde já říkám, tak tady mám jednu kategorii, kterou potřebuji rozmapovat do kategorii Magentu a to potřebuji rozmapovat ještě na ten web, jo, tak aby to fungovalo. Takže tohle samo o sobě je dost náročný, zajímavý, je potřeba na to myslet. A jsme to jako dost jako řešili, protože co když nám třeba přijde produkt, který nemá žádnou kategorii namapovanou, nebo neexistuje mapování, mám tady novou kategorii zalistovanou třeba v rámci marketplaceu, ale neexistuje to mapování, abych to správně namapoval někam mezi ty kategorie v Magentu. Co s tím produktem budeme dělat? A to jsou takové provozní otázky, které najednou před váma stojí. A jsou taky jako háčky trošku, perličky. Atributy jako takový jsou taky výborný, protože například v Magentu existuje něco jako atributy, kdy prostě mám nějaký set atributů, abych všechny atributy, kterých mám, já nevím, stovky, dvě, jo, v Magentu neměl v rámci každého toho produktu nebo každý ty kategorie k dispozici. Tak je to atributet, tričko, atributet, já nevím, elektronika, ale ty se v Magentu asignují, přiřazují k produktu. Kdežto v marketplaceu máte set atributů přiřazený a namapovaný na kategorii. To znamená, je to úplně jako diametrálně odlišný přístup. A teď vy to nějakou způsobem musíte i skloubit. Takže to je další háček, na který jsme narazili. Vyrobili jsme si jeden atribut set v Magentu, který obsahuje všechny atributy z marketplaceu. A tak jsme to vyřešili dočasně a budeme to řešit třeba dál, nějakou způsobem budeme to rozhazovat a tak, ale tohle je taková trošku perlička. A druhá věc je, když máte opravdu nějaké atributy, které máte per země jiný a máte atributy nastavené pro to 3P, tak se potom špatně filtruje třeba na webu nebo špatně se něco definuje, špatně se měří. Takže potom je ještě to jako správně ty atributy všechny a ty produkty správně přemapovat na tyhle ty marketplace atributy, abyste to všechno měli jakoby v jedné lajně, jo, což je další challenge. Tak, winning offer buy box, o tom už jsem mluvil. Ta logika toho, jak budete řešit tu nabídku, která bude vítězná, ta je na vašich bedrech. Vy se rozhodujete, jaký ty parametry do toho všechny zařadíte. Jestli to bude jenom čistě cena, nebo či je cena a hodnocení toho prodejce, nebo jestli to bude i kolik toho má na skladě, jo, a tak dál. To jsou všechno parametry, které můžete vzít v potaz, anebo si říct prostě vyhrává nejlevnější nabídka. Může být. A samozřejmě vy tu nabídku potom musíte nějakou způsobem reflektovat i v rámci toho e-shopu, to znamená produkt, který je fyzický a máte tu nabídku a musí dojít jakoby k tomu spojení. A my jsme si říkali, kam a jak my přiřadíme tu nabídku k tomu produktu, aby to jako fungovalo. Tak jsme si říkali, OK, tak máme produkt, ten má nějaký atribut cena, má atribut seller ID a máme nějaký sklad, ten jsme si museli vyrobit ještě zvlášť. Magento má sources, což jsou sklady jako takový, tak jsme si vyrobili nový source, který se jmenuje Marketplace. A opravdu jsme z té nabídky vykopírovali tyhle ty informace přímo k tomu produktu, tak, aby se to dalo dobře listovat, indexovat a tak dále a tak dále. Takže to je to přiřazování a poslední věc je potom ta aktualizace té nabídky, protože partner kdykoliv tu nabídku může aktualizovat, může říct, mám toho zboží víc, měním tady cenu a tak dále. To znamená, vy si musíte tu nabídku stáhnout a ve chvíli, kdy si stáhnete aktualizovanou nabídku, tak musí proběhnout, pokud těch nabídek máte víc k tomu produktu, musí zase proběhnout ta logika toho buyboxu a kompletně se to celý přepočítá a kompletně se musí přeindexovat ten produkt. Pokud vyhraje jiná nabídka, tak mu přiřadíte jinou cenu, jinou skladovou zásobu, jiný seller ID a celý se to musí přeindexovat, což je taky hodně takový jako triky a hlavně potom ve chvíli, kdy tohle třeba děláte na 100 tisících produktů, tak těch nabídek máte taky 100 tisíc nebo víc. A teď se to děje co 4 hodiny, najednou vám přijde, já nevím, 10 tisíc nových aktualizací nabídek. A teď, kdy to budete dělat? Takže je to zase škálování, náročný na výpočetní výkon a tak dál. Tak, mixované objednávky. Mixované objednávky, o tom už jsem mluvil, je potřeba teda správně rozdělit.
my mixovaný objednávce ve chvíli, kdy spadne z košíku, tak jsme začali říkat nákup, protože to není objednávka, ale my ten nákup nebo ta objednávka se stává až ve chvíli, kdy ten nákup rozdělíme na ty jednotlivé části. To znamená moje vlastní objednávka, moje zboží, partner 1, partner 2, partner 3. Teprve pak se z toho stávají objednávky. Ovšem číselní řady, tam potom je to trošku triky, protože vy máte číselnou řadu do teďka 1P, to znamená vaše vlastní objednávky měly nějakou číselnou řadu a teď najednou tuhle, jakou číselnou řadu bude mít mixovaná objednávka a jakou číselnou řadu budou mít partnerské objednávky. A teď ještě máte číselné řady, které jsou zvlášť třeba v té marketplace platformě, jiný máte vy na webu u vás. Takže tohle je triky. A stejně taky stavy objednávek. Stavy objednávek máte vy nějaký zajetý, ale nějaký stavy objednávek jsou potom třeba pro ty partnery. Přemapování a fungování a napojení, třeba i ty transakční komunikace na správný stavy objednávek. Takže to je další taková jako hodně, hodně zajímavá věc. A to je asi, tuším, poslední slide, takže ještě poprosím o poslední chvilku pozornosti skladové zásoby. Magento a možná i ostatní ekosystémy mají takovou věc, že když, a možná právě proto, aby když je Black Friday, tak abyste to kompletně neschodili, nebo abyste nepřeprodali nějaký kus zboží úplně do minus tisíců, tak vlastně ve chvíli, kdy se placene objednávka, udělá objednávka, tak ten systém někde vám tu zaalokuje ten kus a řekne prodejní kvantita, sellable quantity minus 1. To je fér. To vám platí, když děláte jednu objednávku. Ale co když uděláte mixovanou objednávku? Tak udělá taky minus 1, ale vy potom tu mixovanou objednávku rozhodíte do těch už konkrétních objednávek. Do těch objednávek moje, partner 1, partner 2. A ve chvíli, kdy tohle to uděláte v tom systému, tak ten systém je zvyklý, že když udělá objednávka, sellable quantity minus 1. To znamená, ono vám dvakrát poníží prodejní kvantitu. To nechcem. A pak do toho vstupuje ještě poslední věc a to je, že ve chvíli, kdy to propadne a samozřejmě my se to potom kompenzuje se to znamená nuluje se ta sellable kvantita, ta minus jednička se maže ve chvíli, kdy to, ten systém zjistí, že teda opravdu jste to jako poslali tomu zákazníkovi. Jo? To znamená, tam je to opravdu dočasný jenom nějaký zaalokování toho zboží, aby právě nedošlo k tomu přeprodání toho skladu. Takže je otázka, kdy to správně začít nulovat, tyhle jako rezervovaný kvantity, kdy je ten správný moment a potom ještě stejně vám ve chvíli, kdy ten zákazník, prodejce to pošle, tak vám dá zpátky nějakou nabídku s aktualizovanou skladovou zásobou. To znamená, že stejně ve finále vám přijde nabídka a vy to celý budete ještě jednou přepočítávat. To znamená, tenhle stock circulation je challenge, kterou se taky zabýváme. A hledali jsme ten bod, kdy to správně kompenzovat, nebo kdy zakázat jakoby tu dvojí rezervaci. Jo? Takže to jsou všechno takové perličky z té implementace, který jsem chtěl sdělit. A ještě jednou teda, nevím, jestli jsem poděkoval tady. Nedělal jsem to sám, respektive jo, tu presku jsem dělal sám. Ale konzultoval jsem to hodně s kolegama a tímto bych jim chtěl poděkovat. Protože mají na tom kalky kus své práce. A hlavně já mám možná jako trošku do backendu přehled a vhled a díky tomu se mi daří jako na těch stand-upech těm klukům trošku rozumět a hlavně, když řeší nějaký takovýhle téma, tak to člověka zajímá, že? Tak to trošku zabředne, tak je to fajn. A oni právě potom přišli, když jsem poprosil, máte tam nějaký fakt perličky, tak mi právě nasázeli tyhle zajímavé body. Takže za to ještě jednou díky. A díky vám za pozornost. Já si myslím teda, že jsme na konci a je čas na otázky, nebo ještě? Já si to dovolím možná trošku zrekapitulovat, protože byl to docela dlouhý jako speak. A z mého pohledu z toho vyplývá, že ty marketplace budou mít jako zásadní vliv na českou e-commerce. Mnohem víc firm se bude shiftovat právě tímhle směrem. A jak vidíte, tak je to docela velmi komplexní téma. A to nejen z pohledu jako změnu jako mindsetu v té firmě, změny toho business modelu, ale především ze změny procesů a samotné technické implementace toho technického jako řešení. Takže je to jako velmi jako komplexní téma, tím se zabýváme. Vás to zajímalo, samozřejmě dejte vědět. Pojďme možná na dotazy, jestli nějaký jsou. Fajn. Pojďme na ně. Já se počím mikrofon. A díky moc Vojtovi a Márovi. Já bych chtěl říct jenom jednu věc. Mára je až z Kinčperka nad Ohří. Jestli někdo víte, kde je Kinčperk nad Ohří, tak
jako klobouk dolů, že dneska jsem přijel, protože ty jsi sem do Ostravy jel minimálně kolik? 2 dny? Vyrazil jsem v 8 ráno a jsem tady. Díky. Díká, klobouk dolů. Přes celou republiku opravdu, protože to je kousek od chybu, ale zařilo se. Už to, Marek už je de facto zahraniční speaker. Fajn. Dobrý, pojďme na vaše dotazy tady z publika, jestli někdo má. Fajn, tak já ti dám akorát mikrofon, prosím, kvůli záznamu, jo? Nevím teda, na koho z vás toho bude ten dotaz, každopádně já jsem vždycky z nějakého, řeknu, většího odstupu vnímal, že Magento a Shopify jsou nějakým způsobem jak kdyby konkurenční technologie. Vyděláte právě obě dvě, tak mě zajímalo, co v uvozovkách je lepší, dejme tomu, pro ty marketplaces. A mám pak ještě jeden dotaz, protože vlastně u pár projektů marketplaces jsem se jako krátce nachomejtl a vím, že to je poměrně běh na dlouhou trať a souhlasím s tou transformací, že se tady děje, ale dokážu se tím představit, jak dlouho sežere třeba, kolik Mendeu sežere analýza těch všech procesů a toho všeho, co je tam okolo. Protože jste říkal, že to je jízda, ale podle mě to je jízda tak na 3 roky, jako jenom ty analýzy. Jde o to, v jaký komplexitě se samozřejmě jako pohybujete. Jo? Nedá se jednoznačně říct, jestli na marketplace Shopify nebo Magento vhodnější. My k tomu vždycky přistupujeme individuálně s tím klientem. To znamená, každý je v jiný fázi e-commerce, řeší jiný jako procesy, má to jinak nastavení, zvolí si jako jiný model a ve finále ten výsledek chce jako jiný. Takže my to vždycky jako jdeme individuálně k tomu, jaká je ta potřeba u toho konkrétně jako klienta. Magento je celkově víc jako do heavy enterpriseu, dá se mnohem víc jako ještě jako víc customizovat než samotně jako Shopify. Shopify je v některém developmentu rychlejší a zase se dá velmi jako jednoušejíc jako škálovat. To znamená, každý má jako svoje výhody a nevýhody, tak jako všechno. A my vždycky volíme tu jako vhodnější jako variantu. Dá se na tom Shopify teda postavit? I tam se to dá nějakým způsobem jako napojovat a dělat. Jo? Pak existují SaaSové produkty, máme tam jako takový jako startup jeden, dá se říct, kde se dá vystavit jako marketplace jako velmi jako rychlou jako formou. Nemusíte řešit tolik komplexit a tak. Takže těch cest je spousta. A ta jako náročná je ta... K tomu, jestli tam... Dvě věci. První, záleží model od modelu. Když stavím pure marketplace, nepotřebuju napojovat ERPčko, nepotřebuju napojovat logistiku, jo, marketing otázka. Druhá věc, MVP. Jo, tam je strašně důležitý si říct, co je pro vás to schůdní řešení, se kterým to se jako ochotní pustit, jo. Protože a s tím jako bojujeme poměrně dost, ne, že by nám to nešlo, ale je hrozně důležitý si opravdu dobře vydefinovat ty hranice. Co je must a co je jako nice to have. Jo? A od toho se potom odvíjí teprve, když máte ten model a máte jakoby tu definici, co teda jako opravdu jsme schopní, jako s čím jsme schopní jít na trh. Tak od toho se potom můžeme odvíjet v té analýze. 3 roky asi jako takovýhle vyšprkovaný Miracle vám řekne za 3 měsíce, za 4 měsíce, jako máte puštěný marketplace. Tak vám to řekne Miracle, jo. My tu zkušenost úplně jako 4měsíční nemáme, ale na 3 roky určitě ne. Jo, jako těžko tady odhadovat, je to projekt od projektu, takže neřeknu vám, jo, 1, 2, 3, ale prostě jsou tam nějaké podmínky typu MVP, typu model, jo, integrace, protože ty integrace, to je, řekněme, asi to nejnáročnější, dobře to vydefinovat, kde vy jste dokonce i závislí na tom, aby vám ta třetí strana, ať už je to třeba provozovatel ERPčka, provozovatel VLM systému, správně doimplementovali ty integrace, které potřebujete. Jo? A tohle všechno vlastně vám do toho vstupuje, takže je to asi tak. Není to jednoduchý, ale fakt je to strašně individuální tohle. Fajn, díky. Máme tady další dotaz. Kdybyste klientovi doporučili přechod na marketplace. Mám dojem, že asi ta otázka zní, v jaký situaci se musí nacházet na to, aby byl prostě na marketplace zralej. Uf, není úplně jednoduchá otázka. Podle mě to jsou většinou jako vyzralý firmy, které chtějí přejít na marketplace, protože potřebují škálovat svůj biznis, potřebují další růst. Jo? A krom běžných inovací, které chtějí dělat, technických, biznesových, procesních, tak to chtějí škálovat pomocí jako toho jako marketplace modelu. Jakoby, jo? To je ten jako nejtypičtější příklad. A potom jsou firmy, které
jdou třeba do specializovaný jako B2B jako segmentu a tam už rovnou spouštějí marketplace, rovnou třeba i ten pure marketplace a cílí to celý jako na jeden jako segment. Takže to může být tak jako velmi vhodný rychlej start, kde už rovnou jdete pomocí tohohle z toho modelu do konkrétního biznisu. Tady je asi já. Další dotaz. Kolik e-shopů v České republice aktuálně používá systém Magento pro správu svých e-shopů? To je vlastně jedna otázka. A druhá část otázky v rámci custom řešení. Můžete uvést nějaké atypické moduly, které jste vytvořili? Pro Magento nebo v rámci nějakého custom developmentu? Nevím, kam ta otázka míří. Pro Magento jsme toho udělali, spoustu. Většinou to byly moduly právě pro naše klienty, kterým to jako dáváme jako nějaký způsob jako napřímo v rámci té jako dlouhodobé jako spolupráce. Teď ten počet e-shopů přesně nevím, není nějak jako zásadně veliký. Magento už není moc jako se běžně jako nepoužívá jako taková jako malá open sourceová krabice, dá se. To jede víc jako v zahraničí a u nás to cílí spíš na to jako velký jako firmy, které jdou prostě půl miliardy plus. Tak možná jenom jednu za všechny. Není to tak, že si nutně musím říct slovo, ale co mě napadlo? Pricing. Pricing je obrovská challenge. Magento to samozřejmě nějakým způsobem pokrývá, ale ty požadavky našich zákazníků, ty jsou tak specifický, že ani moduly třetích stran, kterých opravdu najdete, řekněme v tom Magento Store nebo kdekoliv prostě po internetu, je jich hodně, tak jsou tak specifický, že pricing jako takovej napsat ho na to přání toho zákazníka. Jo, protože opravdu zrovna tohle je komponenta, která je fakt těžce custom kolikrát. Fajn, tak jo, díky. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Hru Matěj. Za mě jako skvělá přednáška, takový jako hodně insightu právě do toho, jak stavit marketplace, což si myslím, že má poměrně málo lidí, nebo ne každý se k tomu dostane, takže super, je skvěle podané. Já mám dotaz na to, kdybych byl takový jako menší e-shop zaměřený na nějakou konkrétní doménu, já nevím, třeba sport, třeba já nevím, běžecké boty, dejme tomu. Toto já dělám, už mi to nějakou dobu šlape. Co byste mi doporučili z hlediska toho, kam se teďka ten jako e-commerce svět vyvíjí? Například mám se napojovat na nějaké platformy, které mi to nabízí na marketplaceu, nebo se na to úplně vykašlat, nebo si spíš jet svůj e-shop, nebo si založit třeba v této době zrovna vlastní na tuto doménu zaměřený marketplace. Jako co by bylo to doporučení z vaší strany v případě takového zákazníka? Děkuju za dotaz. Moc obecný dotaz na málo konkrétní případ, když to takhle jakoby řeknu. Vždycky si to chce jako zamyslet na té jako konkrétní jako obchodní a e-commerce strategii u té konkrétní jakoby firmy. A pokud je to takhle středně velká firma, tak většina těch firm začne se napojovat na ty marketplaces a stane se tam tím sellerem, aby si mohli rozšířit v úzovkách množství těch jako cílových jako zákazníků, kterým to jako dodávají. Protože jedete klasicky jako PPCčka, jedete klasický svůj marketing, máte 2-3 prodejny, jo, a oslovujete nějakou jako cílovku, když si napojíte na ty marketplace, nebo že na ty, co to šipují ještě jako do zahraničí, e-mark do Rumunska a podobně, tak si tím zásadně jako rozšíříte vlastně tu svou cílovku, komu to jako můžete nabízet. A pak je to na vás, dali jste schopni tam dělat správně to operation to delivery, to znamená dostatečně rychle šipovat, odpovídat na otázky a tak. Takže to je jedna z cest, jak si jako naškálovat ten jako dotaz. Kdyby jsme se bavili o tom, co jsme říkali my, to znamená transformace do marketplace modelu, tak tohle by nebyl podle mě ten případ, protože tam řešíte jiný typ jako problému a tam vlastně vy musíte budovat ten branding. Jo? Tam vy musíte se starat o ty jako ostatní sellery a musíte mít tu jako vlastně jako tržní sílu, abyste to dokázali jako pojmout. Nech jenom jednu poznámku. Vnímejte marketplace jako další prodejní kanál. To je důležité říct. Jo? Jako to, co říkal Vojta, jednoznačně. Je to případ od případu, pokud k tomu máte nějakého známého prodejce kaníček výborných a dalších prostě doplňků, domluvte se, vyrobte nějaký, jo, jako větší, ale je marketplace a marketplace, asi se opravdu potom vyplatí naintegrovat se na nějakého integrátora, který vás potom dostane, já nevím, teď plácnu, Allegro, Kaufland, prostě Decathlon a tak dále, tak dále, jo, to je jako další prodejní kanály. Perfekt. Tak jo, ještě nějaký dotaz tady z publika? Fajn.
Mě by zajímalo, jestli se tam na těch marketplacech jako ti prodejci nějak předhání cenou. Jak to tam jako funguje? Jestli tam je nějaká takováhle funkcionalita, aby se to ohlídalo, aby tam někdo nepostřeloval další a tak dále. To je právě ten buy box, který je na Amazonu například. A zase, určitě jsou tam kontrolní mechanismy a proto říkám, že je kolikrát lepší vybrat si nějakou platformu, marketplace platformu, která tohle už má podchycený, než jako se než řekněme stavět si něco vlastního, ne vždycky tohle podchycený je. Ale to je právě ten cíl toho marketplaceu je, aby prodával ten nejúspěšnější. Ale cena není rozhodující. Říkám, záleží na operátorovi, jak nastaví ty pravidla, protože můžete mít nejlevnější cenu, ale současně můžete mít nejhorší hodnocení od zákazníků, protože jste nedodávali včas. Ve chvíli, kdy máte špatné hodnocení, tak například Miracle platforma vás sama suspenduje. Jo? Takže prostě tam i to hodnocení je strašně důležitý. Ale jinak je to tak, jako cena, hodnocení, skladové zásoby. Vy jako operátor si to řídíte, nastavujete a vůbec rozhodujete se, jestli necháte vizuálně ty zákazníky a současně i ty partnery jako způsobem vidět. Hele, já jsem nevyhrál tu nabídku, já jsem až třetí v řadě. Co můžu udělat pro to, abych byl první? A vlastně vy tím motivujete ty partnery, k tomu byli ještě lepší. Jo? Takže spíš asi takhle. Ale říkám, to postřelování cen a podobně, na to jsou kontrolní mechanismy, které jsou kolikrát v těch platformách opravdu už nějakým způsobem jako připravené. Dobrý, tak jo. To byl asi poslední dotaz pro dnešní večer, je to tak. Je to tak. Takže já moc děkuji Vojtovi Košákovi a Markovi Vítovi. Díky moc, že jste dorazili. Děkujeme především vám, co jste dorazili dneska sem a vám, co jste drželi koukat až do této chvíle na streamu. No a připomenu jenom jednu věc, že další Tech Meetup bude 20. března a bude zaměřený na téma Software Architecture. Tak a fajn, uvidíme se. Díky.